Zdravím ženy pařany, tady je Michal nebo Dust a vítejte u dalšího Jogboxu, kde už aspoň trochu vím, co mám dělat. Snad. Možná. Ale moc toho neslibuju. V inventáři máme pěkný bordel, ale co vy jste mi poradili, a doufám, že dobře, je vyhodit tenhle ten mrchu a nevím, proč jsem se ho zase vzal a udělat si z toho ten... tady je něco, ten Great Sword, takže to uděláme a pak pomůžeme asi, no tak chcípni brains, máme nějaký mozky tady, tohle dáme pryč, zombie brain, to si necháme, to se mi líbí a uděláme si ten lepší meč, teda já nevím, jestli je lepší, vy jste říkali, že je lepší, takže já vám budu věřit v tomhle ohledu. Tak myslím, že tenhle se mi stejně zničí. Tak, a teďka si uděláme tady Big Sword. Dobrý, a tenhle, z tohohle se stal Wooden Pickaxe. Jo, což vlastně on je to, co umí, co? Že s tím mečem můžete kopat. A tady máme... Hejst! Wow, to jsem trošku přehnal. Ale to nevadí. Taký uhlí. Takže tohle byla první věc, co jsem chtěl udělat. Což se mi povedlo, ale na druhou stranu nebylo to zase tak těžký. Ale je to dobrý. To se mi líbí. To jste mi dobře poradili. A teďka, co půjdu dělat jako další věc, tenhle typan po mně chce, nebo ne po mně chce, ale potřebuje 36 koblů. Takže půjdeme někam najít 36 koblů. Št. Au, to se mi nepovedlo tam doletět. Ale akorát nevím, jestli zrovna to mám dělat v noci, protože tady na mě číhá spousta nebezpečných věcí. Zase na druhou stranu aspoň něco na XPíme. A co jsem zjistil je, že, i když všem to je předpokládám jasný, že nestrácíte XP v podstatě, já bych si měl udělat luk, co? V podstatě nestrácíte XP a co tím myslím je, že když umřete, tak potom tamhle werewolf. Tím se nebudeme zaobírat. Když umřete, tak vám ty XP prostě zůstanou všechny, takže když je potom budete sebrat. Nejdůležitější je najít správný jazyk pro komunikaci. Když je potom budete sebrat, tak budete mít vlastně všechny levely zpátky, což je určitě dobrý. Tam se na mě už z dálky chystá pavouk. A já chci někde najít kobl. Někde pokud možno jinde než uprostřed té jejich vesnice. A už taky začíná mít hlad, takže najdu nějaký jídlo tady, tak, no tak, tyjo, to zničí tak pomalu, až to pěkný není. Blbej, tady ten, jsem mohl zničit na strom rovno, to by bylo rychlejší. Musí se to, nemusí se to nabíjet, co? Stačí to zmáčknout, aha, já myslím, že, jo, dobrý. Nahoru? Můžu letět nahoru? Nemůžu letět nahoru, letím jenom rovně. Tak to je dobrý, jo, to se mi líbí. To je zábava. Wow! Tohle si užiju. Au! No. Nebo taky umřu samozřejmě u toho. Když si to budu užívat. Tak s tím si nebudeme pohrávat teďka. Kromě toho, že to použijeme na tohle. Na skákání. Půjdeme si sebrat všechny naše levely, co jsme měli. Někde se tady budou válet, předpokládám. Do nějakého baráku, tady vedle toho. Je to tak? Ne, vedle nějakého jiného? Sakra, kde to bylo? Vraťte mi moje levely! Tak. Jo, tamhle podle mě někde to bylo. Jo, tamhle ten. To je on. Tohle si budu muset dávat pozor. Tamhle to chci zabít. Ne. Jo, takhle, to je ten... Co dělá tady takhle vzadu? Já jsem zase úplně jsem rozptýlený zase všema věcma. Musíte mi to vždycky říct a zastavit mě. Tak. Už jdeme na věc. Jdu kopat. Kopem, hlínu a bláto. Žerem, hlínu a bláto. Ne, kopem... Nevím, jak je ta písnička, ale vím, že je od Kabátu.
Každopádně se bojím, že když tady zaspívám správně, tak na mě přijdou z copyright úřadu a strašně mě zničej. Ale toho se asi bát nemusím, protože moje zpívání neodráží skutečnost ani trochu. Tak jo, pečem na to. Támhle bylo kobl, tak to uděláme z tohohle koblu. Budeme mít tady takovej svůj ten důl, který povede pod vesnicí a třeba tam budeme moci bydlet potom, protože to mi přijde v tomhle módu jako to nejbezpečnější místo na bydlení, abych se přiznal. A jo, já to nemůžu sbírat vlastně. Tohle nepotřebuju, saplingy, ty mě nezajímají. No, zajímají mě, ale jenom trochu. Tak teďka půjdeme sem a obtočíme to zpátky. Jo, vlastně tady by měly být normálně jako nějaký to minerály a podobné věci, ne? Takže ty zvuky mě fakt straší. Mám torče? Mám jednu torči. Dobrá. Taky budeme ji muset použít chytře. A nebo... Tak, nebo se nám podaří získat všech 30, kolik jsem to říkal? 36? 36 kamenů dřív, než dojdeme ze vzdálenosti torče. 43, no vida, tak to se povedlo. No to si vememe, protože ji budeme potřebovat. I když mám spousta hlíny, spousta dřeva, takže by to nemělo být zase takový problém. A půjdeme to dát tomu typanovi. A on nám za to bude vděčný, sice už jenom 26 potřebuje. Paráda. Tak, vem si to. Všechno. Dávám ti to všechno. Nebo jsem to koupil všechno? Jak to, že mám najednou ještě míň peněz? Když jsem mu to dal. Nebo nemám? Já mám dojem, že jsem měl víc. Zajímavé. No, nicméně. A už se to updatelo. To znamená, že myslím, že jsme mu pomohli, ne? A jak to, že mám doplněný hunger bar, to mě zajímalo. Hraju to na hard. Hraju to na hard. I když teď jsem možná vymazal všechny potvory tím, jak jsem to přepnul na peaceful. Každopádně jsem jim pomohl. A co půjdu udělat teďka je, půjdu najít a půjdu honbu za věží. To mi neříkejte, že to byl tamhle ten jelen, co tady vydával ten zvuk. Protože někde tady musí být určitě věž, pokud se nemýlím. A já ji chci najít, protože tam je to vždycky nejlepší. Každopádně bych si taky měl zapamatovat zhruba aspoň... Ne, M jsem nechtěl zmášnout, jsem zmášnul M jako mapu. Koordinace, to je ne... Ne, screenshoty nechcem, tady to. Tady si můžete přečít ty seed, kdybyste ho někdo chtěl. No vidíte, to se vám určitě hodí. Tak, 265, 65, 166. Ne, sakra už nezasič mi to bylo 5, ne. Tady. Tohle si nikdy nezapamatuju. Tady někde slyším zombíky vručet. Ale ne, nebudem se rozpilovat. Půjdeme najít věž a mezi tím na expit. A počkáme, až se to tam updateuje u těch indiánů. Je dobře, že jsme narazili na indiány, protože jsem slyšel, že třeba různý eskimáci a podobné věci mají daleko horší věci na sehnání. Neříkejte mi, že jsem na ostro... Wow. No nic, tak jako, proč ne? Vem si tady aspoň to železo. Když nám takhle spadlo do klína, respektive my jsme spadli do klína jemu, ale to nevadí. A nám se nevede do inventáře opět. Sakra, jsem si měl někde udělat truhlu. A použít tu truhlu. Takhle budu muset vyhodit jeden písek, to mě vážně vytrhne. Máme tu lopatu? Máme lopatku. Tak ji použijeme, aby jsme se nezdržovali. Tak. Teďka. Problém. A to v... Já jsem si myslel, že to je celý zastřešený, z toho by byl pěkný dům totiž. Ale můžeme z toho udělat časem dům. Uděláme z toho asi rovno, víte co? Jak jsem říkal, že...
že se půjdu podívat a najít tu věž, tak to udělám. Ale ne dneska. Protože dneska si postavím přístřešek. A to tady, aby jsme aspoň kde měli bydlet, i když bych ho mohl udělat blíž k té vesnici možná, co? Tak ho uděláme ho blíž k té vesnici. Takže samozřejmě, jak na hop, skákej, kde byla ta vesnice? To je ona? Nebo to je jiná? Ne, to je ona. Jo, tady máme toho koně, co? A! Cože? Kam zmizel mrcha kůň? Budeme se podívat, jestli se to updatelo teda už. A vlastně ten barák můžeme postavit tam, protože... ještě nic. Nic pro nás nemáš ještě, jo? A kde je ten druhý typan? Ten se někam tam ztratil a šel se koupat, co? Pokud se nemýlím. Toho bych docela potřeboval teďka. Au. Tak půjdeme se podívat zase za tou dírou. Protože si tam chci postavit dům, no tak skákej. Co to je? Ježiš. Wow, tady je krokodýlu. Tady je krokodýlu. Radši se jim vyhneme. Protože se s nima nechci teďka matlat. A já určitě tu díru v zemi nenajdu. Mně to jasný. Jdu určitě úplně blbě. Tam je taky ta vesnice. Tudy jsme šli? Nebo nešli? Já už to vůbec nepamatuju. Každopádně zkusíme zabít tu světlušku. Au! Ona dává docela čočky, mrchá a střílí! To už hit! Ne! Tak. Wow. Dobře. To mě trošku překvapilo, abych se přiznal. Ale asi z toho plyne poučení... nějaký, určitě. Něco ve smyslu... snažte se nenasrat světlušky. Omlouvám se za sprostý slovo, ale to jsem si nemohl odpustit. A kde máme tu blbou díru v zemi? To je tak těžký najít díru v zemi? Pro mě asi jo, jak to tak vypadá. Ne! To je prase ten krokodýl. Proč mě zabil? To je určitě tím mečem, s tím druhým mečem to bylo úplně v pohodě. Jenže, vy jste mi poradili, udělej si tenhle meč a teďka určitě je to tím, že hrozně umírám. A navíc teďka ty své expy určitě ani nikde nemám šanci najít. To je paráda. Ale... tohle mi to vynahrazuje. Našel jsem naši díru v zemi. To mi stačí. S tím jsem nadmíru spokojený. A uděláme si z toho nějaký pěkný bydlení. A tady to vede... to vypadá dobře. Takže zatím... a uděláme si nějaký ty... torče. Protože... nechceme, aby nás překvapila tma, která nás asi stejně překvapí, protože v Minecraftu mě tma vždycky překvapí. I když si myslím, že mě nepřekvapí. Tak rozmístíme to tady okolo trošku. Dřeva máme dost, takže s tím by neměl být problém. A dobrý. Teďka ještě sem. Protože... ty delfíni, ty jsou dobrý. Tady budeme mít náš hlavní útolek. A pustíme se do toho. Ještě, abych se přiznal, moc nevím, jak to udělám, ale typu vystalu to dřevem. To by nemuselo být špatný. Tady nám to trošku promoká. Takže budu doufat, že se neprobořím někam do vody. To už je jen tak tak. Takže to tady zateplíme to. A no, tak jako aspoň mám střechu, když nic jinýho. A ještě, jo, já už vím, jak to udělám, no, nevím, jak to udělám, ale mám plán. A toho se budu držet. Kde seš? Lopata? Tady. Měl bych si udělat jinou lopatu, předpokládám.
Takhle. A to by zatím šlo. Tady toho se zbavíme, protože to tady jenom překáží. Jakou mám takový určitý plán, jak chci, aby to vypadalo. Zhruba. Přibližně. Zatím tady necháme to, to dřevo. Sakra, tam jsem to nechtěl probourat. O, to mě bude mrzet. To nepřežiju, protože zas... Ne, vlastně tam... Ne, vadí to. To mě tam bude štvát, to mě tam bude štvát celou dobu. A potom, co si postavíme tady nějaký ten provizorní přístřešek, protože potřebujeme někde bydlet a někde skladovat věci a podobné věci, mít se kam vracet. Ještě tady toho se taky zbavíme. Akorát mě štve, že bydlím, i když zase bydlet pod vodou není úplně špatný, protože potom to můžeme, se nám pořád bude tady delfín, nevím, co jak dělají, delfíni štěkají? Myslíte, že delfíni štěkají? Mohli by štěkat, protože, blbý písmenko, blbý číslíčko ještě k tomu. Delfíni by mohli štěkat, ne? Vypadá to tak, teda zní to tak aspoň. Za chvíli přijdeme o svoji pickaxu. Ale to nás nějak netrápí. Uděláme si to ještě o jedno širší. Jsem se trošku lek, abych se přiznal. Hop, pojď to do rohu, obligátně. Vždycky, můj každý workbench, úplně vždycky jde do rohu. Nevím proč, jak jsem se to naučil. Ale radši tady použiju na to ten dřevěný, protože... Teda dřevěný, ten kamenej. Jelikož železa nemáme za stolik. A mnohem radši bych si z toho železního udělal brnění. Tak, ještě tady. Možná takhle. To vypadá dobře. Tady to trošku ještě srovnáme, aby jsme to měli hezčí. Tohle taky půjde pryč. Tohle část taky. A ještě toto. Tak, no, už to začíná vypadat trošku k světu. Možná. Whoopsí. No, ne. Taková přírodní fontánka tady. Naštěstí se nic nestalo. Ale myslím, že můžu očekávat, že podobná věc se ještě párkrát stane. Možná. Těžko říct. Tak. Ještě vás. Vlastně to můžu dělat takhle, abych to tam šoupnul rychle. A ještě uděláme... Wow. Co tady dělá ta ovce? Jak mě našel tenhle mrcha? Ale na mě si nepřijde. Aha, trošku akce. Ještě k tomu, tady se nám nakvartírovala ovce. Huš. Huš. Huš, tady je místo jenom pro jednoho zatím. Vystřel. Tady si klidně zůstaň v rohu, hlídej. Jej, máme hlídací ovci. To hned tak někdo nemá. Tak, a tohle půjde sem, tohle jsem nechtěl dát sem. Takže to spravíme. Tady toho se ještě zbavíme. A tady toho můžeme teda rovnou taky, když už jsme u toho. Wow, Hlem nás trefil, zákeřňák. Dobrý, ne, tady to prosakuje, protože je voda hned nad tím. Dopěru na... Tak, to se spraví takhle. Dobrý, už to neprosakuje, ale tohle jsem nechtěl dát sem. No tak. Tak, teďka co chci udělat je, aby to vypadalo k světu trošku. Ne, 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 ne. Tak, to by mělo stačit. No tak, tady bylo opravdu hodně vody. Zase tak jako bazén se mi tady dělat nechce, abych se... No. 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 To se na nás zvědavý teda. Jak si s tímhle poradíme. Tak. Tak. Zatím nám to jde. Tady už to musíme udělat opatrnějíc. Jo, paráda. Naházíme to ještě sem. Tak, tím, že to uděláme takhle,
Tak tady udržíme víc tepla v tom, což asi není pravda, v Minecraftu to tak nefunguje. Ale můžu si to myslet, aspoň, když nic jiného. Ne, moc brzy. Tak, paráda. Došla nám to, co? Jak se tomu nadává? Lopata. Ale my si poradíme i bez ní. Akorát nám došlo dřevo. A tady to dáme pryč, to se mi tady nelíbí. A ještě poslední věc, co udělám, je, že si uděláme pec. Pokud vím ještě, jak se dělá pec. Vím, jak se dělá pec. Hodíme ji sem, ale my nemáme žádný uhlí, co? Všechno jsme vypětovali na torče, což mi připomíná, že bych tady mohl lehce osvětlit. Trošku mě vylekala, abych se přiznal. Malinko mě vylekala mrška. A budeme... Funguje to na tohle? Mělo by, předpokládám. Tak to je dobrý. A... To si děláte srandu, kam zmizela. To... Když jsem byl otočený jenom chvíli. Tamhle. Dobrý. Tamhle máme nějaký... To půjdem prozkoumat příště, ale nejdřív... Najdu, musím najít věž, takže příště půjdeme najít věž. Tak, toho zas dneska moc neudělal, abych se přiznal. Ale co se dá dělat? Nějak se začínat musí, ty začátky jsou vždycky pomalý. Tomu se člověk nevyhne. Tak jo? Ne. Tak ne. Tak, dobrý, ne. Tady, vidím tady v tom... No, dobrý. Tak jo. Tohle se zbavíme. A příště... Snad budeme najít věž a tady to už bude dostavený, to udělám mimo kameru už všechno, vylepším to. Tak jo, já se s vámi uvidím příště videa, mějte se.